Teď jsme si ukázali, jak lézt a jistit top rope, to znamená na cestě, která už je připravená, lano je připravené z vrchu. A teď si začneme ukazovat, jak jistit prvolezce a jak bezpečně cestu vytáhnout od spodu. Vybereme si cestu, kterou chceme lézt. Cesta je dole označená číslem, čím vyšší je číslo, tím je cesta těžší. Vybral jsem si oranžovou, podívám se, jakou linii expresek budu cvakat a podívám se okolo, abych nepřekážel jiné lezoucí dvojici. Rozmotám si lano z panenky a přehážu si ho přímo pod linii, kterou chci lézt. To někdo smotal úplně dokonale, tohle lano. Po vzájemné kontrole se zase domluvíme a můžeme líst. Lezu? Jistím. Nechám lesci dostatek lana, aby se mohl pohybovat a než cvakne první expresku, první jištění, jistím ho rukama. Ne tak, aby ho chytal do náruče, ale když by náhodou padal, aby nepadal směrem na hlavu nebo nějak blbě, aby ho přetočil zpátky na mě. Jakmile má cvaklo, odstoupím si kousek bokem, abych nebyl ve směru případného pádu, zhruba 2 kroky od stěny. Dávám mu jenom tolik lana, kolik přesně potřebuje. Ve chvíli, kdy vidím, že šahá o expresku, můžu si udělat krok dopředu, povolím. Ve chvíli, kdy cvakne, udělám krok dozadu a opět lano doberu. Stejně jako při jištění top rope nikdy nesmím pustit lano pod jistítkem. Kyblík si držím ve správné poloze pomocí levé ruky. A jak postupuje lezec nahoru, tlačím spodní rukou lano do kyblíku, vrchní rukou lano vytahuji. Při povolování nikdy nezajíždějte rukou až úplně ke kyblíku. V případě pádu lezce si můžete skřípnout ruku. Taky lano nikdy nedržte oba dva prameny jednou rukou. V tu chvíli kyblík nebrzdí. Brzdit začne, až když se mi na laně udělá esíčko, pak teprve začne působit tření a já jsem schopnej lezce chytnout. Sedej. Jakmile spouštím, musím stát na svých nohách. Jakmile si do toho začnu sedat, začnu spouštět sám sebe.